Stovky motorek se v sobotu 9. dubna sjedou do Otrokovic, aby zde zahájili další motorkářskou sezonu. Milovníci jedné stopy si nejdřív vyslechnou požehnání od místního faráře a pak se předvedou spanilou jízdou. Na závěr je připraven bohatý program na parkovišti u továrny Barumu. Já bych tímto ráda pozvala v sobotu 9. dubna všechny příznivce jedné stopy, nejenom teda samotné řidiče, ale také i diváky, kteří se chtějí podívat na to, co nabízí vozidla na jedné stopě. Je to na akci Motobesy Brestar, která v letošním roce už je to 12. ročník a probíhá tradičně na náměstí v Otrokovicích. Tady bude od 12.30 start, zhromáždění, kde proběhnou standardní bezpečnostní pokyny před samotnou výjížďkou a před výjížďkou bude také požehnání římskokatolickým farářem na to, aby rok 2016 byl pro motorkáře a jejich stroje bezpečný. Potom se stroje vydají na projížďku po okolí, pojedou z Otrokovic na Zlín, na Březnici, Březolupy, Bohuslavice, Šarovy do Topolné a zpátky se vrací přes Naperla do Otrokovic. Tuto akci pořádá město Otrokovice ve spolupráci s motorkářským klubem Czech Bikers. Dále se na akci podílí Policie České republiky, podílí se tam Dedem Sluníčko, které ve spolupráci s BESIPem bude na mobilním dětském dopravním hřišti provozovat čtyřkolky pro naše nejmenší účastníky. Dále tam bude Český Červený kříž, který bude představovat záchranu, první ošetření. Je možné samozřejmě ve spolupráci s dárci kostní dřeně se zapsat do registru. A bude tam prohlídka vozů, pracovníky stanice technické kontroly. Myslím si, že doprovodný program bude tak bohatý, že si každý najde svůj koutek, ve kterém tuto akci s náma bude sdílet. Akce je určena i pro širokou veřejnost. Uvidíte Mirka Liseho exhibici Stundrider, dále bude možno vidět přehlídku PSI Hubík, budou tam závody skútrů, dále tam bude Dům dětí a mládeže Sluníčko, který zajistí program pro malé děti. Doprovodným programem je i možnost návštěvy muzea Harley Davidson u vlakového nádraží. Chtěl bych tímto pozvat všechny motorkáře, kteří přijou na akci Restart do Otrokovic, že se můžou klidně zastavit v muzeu. Určitě zajímavá sbírka a v rámci této akce chystáme zvýhodněné vstupné.